Takže opět zdravím všechny fanoušky především této herní série Harryho Pottera, kde se Harrymu proměnila jeho teď už vlastně ne hůlka s Fénixovým perem v kulomet. A my se dnes pokusíme dostat nakonec tohoto povedeného prvního dílu a od příště už přeskočíme na druhou část této hry, pokud vše půjde jak má. Dneska se pokusíme dostat od Láckorádových zase zpátky přes tady tu oblast vrb mlátivých a následně uvidíme, co nás bude čekat dál. No, tentokrát máš, Ronalde, docela pravdu, protože jich je tady jak psů. Kde se tu tak vzali? Asi jsem se měl trošku držet vzadu. Teď jsem si uvědomil, že je to přibližně, myslím, že, nebo ne přibližně, přesně sedmý pár této hry. A teď jsem si vzpomněl, že v této hře se jde krýt. Myslím, že jsem to naposledy použil v momentě, kdy mi to řekli, že to mám dělat, nebo možná v průběhu nějakého jiného partu, ale přílišně jsem to neuvyužíval, tak bychom to mohli využít teď, protože tady ta palba je teda docela horlivá. Harry, prosím tě. No, ono je to sice super se takhle krýt, ale když potom Harry nemůže vůbec čarovat na ty nepřátele, protože trefuje tu zítku. Tak to taky není úplně ideální, no co si budem. Ještě za mnou je někdo pořád, nebo... Jo, aha, on je fakt za mnou. Oni se objevují v mých zádech. Jo, ale tady se jich opravdu zjevilo velké množství. Jestli nebylo lepší to zkusit proběhnout, ale myslím, že bychom to asi nepřežili. Ale tenhle už by snad měl být poslední. Takže... Oh, moment, pane, já jdu asi dál, protože... To vypadá, že to bude jednodušší, aspoň nějakých pár jich nechat za sebou. Co když se schovám? Bude o mě vědět vrba mlátivá? A bude. Au! A oni mají i mozkomory na pomoc, tak tohle je opravdu nepříjemná situace. Ojojojojoj. Tohle není dobré. Ještě, že je tu jenom jeden, no. Ježiš, mě se zaseklo vladač a šel jsem jenom dopředu. Jo, ale už začínám teda docela dostávat. Tak bych měl se aspoň někoho zbavit. Tak tahle pasáž začíná být docela nepříjemná už na úvod, tak doufám, že to nějak zvládnu. Tady fakt jako proběhnutí asi nepřichází v úvahu, to bych asi fakt nedal. Ale jak už tu nejsou mozkomoři, tak je to lepší, protože oni... Oni vlastně vás nemusí ničím trefit, že jo, a ubírají vám životy a dělají problémy jenom tím, že jsou ve vaší přítomnosti. Teď už mi dělají problémy i tady tihle, tak já radši použiju takhle Protego a navíc tady je další mozkomor, takže bych se ještě zkusil, jestli se mi to podaří zbavit těchhle dvou a následně pana mozkomora. A on za námi nejde, on jenom stojí a hledí, tak je to v pohodě. Aha, až teď se za námi vydal. Tak pomůžeme Ronaldovi. Tak, ještě. Ještě? Ten je nějaký odolný. Kde je ten, co po mně kouzlí ještě? Však to je Ronald. Tak co je? Jo, aha, tam je, já ho furt hledám, on si kouzlí takhle zpovzdálí. A ten co, ten jako se... Ten se rozhodl vydat do společnosti vrby mlátivé, nebo co to jako bylo? Dobrý, to jsem asi proběhl, au! Jo, tady ještě na skále jeden, nějaký horolezecký smrtijet. Mně se líbí, jak jsou ti moji spolubojovníci pozitivní. Ta říká can't beat them, pokud jsem dobře rozuměl, ten vždycky it's too many of them, nebo prostě samé povzbudivé věty, no. Prostě člověk aspoň ví, že si věří.
Tak já bych zkusil opět využít neviditelného pláště, třeba tady na někoho narazíme a... Kudy jdu? Dobře jdu? Nejdu dobře. To je hrozné bludiště tady. Pavoučci nevadí. Ty bych nějak moc neřešil, kudy mám jít, sakra. No tak, no asi to... A jo, tady. Jo, pavouci, jakmile mi trefí, tak taky přicházím o neviditelný plášť, ale tohle je aspoň k něčemu dobré, že teď třeba by se když se zjeví smrti jedí, tak by o mě teoreticky neměli vědět. Pokud se teda zjeví, samozřejmě, ale já o tom moc nepochybuji, protože co jiného, jaká jiná náplň v téhle hře je, kromě boje, v podstatě žádná. Nevědí obdě. Tak já když to nechám nabít, tak já to, ten level můžu teoreticky projít celý bez toho, aniž by mě jako ti smrti jedi na mě zaútočili, že jo? Tak já si to nabiju. Schválně, jestli to vyjde. Jestli tenhle level jde takhle projít, jestli to jde takhle ojebat. Když se nenechám trefit, tak asi jo, protože přišli Ron s Hermionkou. Takže ti mi to lehce komplikují. Ale vychází tenhle můj plán. To je dobrý. To je hodně dobré. Kudy se mám vydat? Jo, tady to nevypadalo úplně, že by se to dalo vylézt. Počkej, já jenom zalezu tady dolů. A teď si to dám znova ten plášť. Tak. Jo, jestli mě tahle ta sneaky akce vyjde, tak to bude boží. Možná je tohle tam skrytá mechanika té hry, kterou měli využívat všichni. Když to, jak tam bojuje samotná Hermiona s Ronem, tomu moc na důvěryhodnosti nedává. Ale ono to fakt funguje. To je boží. Počkej, zase se ho na chvilku sundám a hned se ho nasadím. Výborně. Jdu dobře. Ha, a je to. Opravdu to funguje. What happened? That decoration. I knew I'd seen it before. It was in a rumpet horn, class B tradable material. They're very unstable. So Xenophilius. Is there no one we can trust? You can't blame him. They took Luna. And at least now we know what you know who is after. He wants the Deathly Hallows. We can't stay here. They'll be after us. Hello, beautiful. No, zdravím tě, no. Tak tohle přišlo teda taky velmi rychle. Hnedka po návratu se nějakým záhadným způsobem tihle labkové dozvěděli, že jsme tady. Nevím, jak se jim to teda povedlo, ale každopádně dobrý výkon, protože my jsme vlastně neudělali vůbec nic, jak, co by tomu mělo naspět, přispět teda, pardon. Protože normálně bychom museli vyřknout alespoň jméno, vy víte koho, a to ani to jsem neudělal. Byl jsem natolik opatrný. Žádnou chybu jsem neudělal, stejně na mě přišli, to je fakt zlé. Kde je sakra? Počkej, protego dáme. Potřebuju si chvilku oddáchnout totiž. Aha, počkej, on je za... Jo. Nejenom jeden. Aha. There's more of them. We can't keep running. Now we have them. They recognize us. Hermione. You know who they are? They on the list. The names they gave us aren't here. Ugly this one, isn't he? He fallen in the nettles.
What you doing out here? How come you're lying about who you are? Change of plan, boys. We're not taking them to the ministry. What did you put on me? A stinging jinx. It was the only way I could think of disguising you. Let us go! You can't do this! Keep quiet, beautiful. I want to see what you know who makes of you. Come on! Something. We can't just leave Hermione alone with them. Bellatrix is up there. Hi, Harry. Luna? Are you all right? What? Yes, this is just a stinging jinx. Hermione disguised me. Harry, we have to get her out of here. If Bellatrix finds out who we are, we've got to help Hermione. I know, but they've taken our wands. What are we supposed to do? Dobby can help. Dobby? What are you doing here? Dobby has come to rescue Harry Potter, of course. Do you mean to say you can operate in and out of here? And take us with you? Of course, I'm an elf. Get the others to safety, then get us out of here. Of course. That's Hermione! Hurry! Thanks, Dobby. No, Dobby je náhodou hodně hodný domácí skřítek, jak nás tady najednou přišel vysvobodit. A vidím, že Malfoyovi mají tady velmi propracované sklepení a obranu, takže to asi nebude až tak snadné, ale já myslím, že si bychom si mohli nějak poradit. Co myslíte, chlapci? S jedním jsme si už poradili. A tohle byla paní, tak ta už to má taky za sebou, můžeme opatro výš, si myslím. Tam byla kulometná palba ještě, evidentně na Ronalda. Ale... Tyjo, pěkné to tu mají. Tak tady jsme se nikdy ani nepodívali jako v příběhu zas tak pořádně, takže tady já se rád porozhlédnu a tady vlastně už nic není. No. Zajímavé, kdo pak to asi je? No, nepoznávám tu nikoho. Takže asi to nebude žádná známá postava, ale tady nějaké známé postavy už vidíme. What say we let him have you? No! Expelliarmus! To vypadá, jak kdyby ho ten grip hook držel. Tak no, teď máme asi za úkol porazit všechny tady tyhle. Vlastně ano, všichni jsou to rodina Malfoyovic. Uvidíme, jak rychle nám to půjde. Musíme možná asi všechny srazit na zem. Postupně. Lucius, ahoj! Ty jsi přišel takhle blízko. Tohle je hodně zmatená scéna teda. Aha, dobře, OK. You must not hurt Harry Potter. You dirty little monkey! How dare you take a witch's wand? How dare you defy your masters? Give the Dark Lord our regards.
Dobby? Aunt, Dobby, no! It's okay. Here, just hold on, Dobby. I'll fix you. Hermione, your bag. You must have something. Essence of Dipney, something. Hermione, help me. Such a beautiful night to be with friends. Dobby is happy to be with his friend, Harry Potter. To be continued. Ano, samozřejmě, a to v dalším díle našeho Let's Play na Harryho Pottera. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Jak říkám, máme zakončení části Harry Potter a Relikvie smrti, část první. A druhá část, říkám, je herně podle mě o něco lepší. Myslím si, že si společně užijeme daleko víc než tady tento první part. Dostaneme tam možnost přemísťování se a uvidíte, že to, jak se vrátíme zpět do prostředí hradu této hře daleko víc prospěje a ty bojové scény budou alespoň trochu více dávat smysl. Já vám teď už můžu jenom poděkovat za sledování, vidím, že tuhletu sérii jste si do jisté míry opravdu oblíbili, viděl jsem tam takové komentáře, že tuhletu hru byste sami určitě nehráli, ale že vás baví alespoň díky mému komentáři, takže alespoň tak. Tento díl bude asi o dost kratší, než jsem doufal, myslel jsem přeci jenom, že nás toho tady čeká trošku víc, cutscény, že jsou delší, nevyšlo to, ale myslím, že jednou za čas takhle kratší videjko neuškodí a uvidíme se u dalšího partu na Harryho Pottera a Relikvie smrti. Zatím se mějte a doufám, že se uvidíme u příští části nebo u nějakého dalšího videa na tomto kanále.